Byla jednou jedna holčička a ta holčička se jmenovala Sally a byla hrozně, ale hrozně parádivá. Jednou dala maminka Sally krásné žluté rukavice. Povídá, ale dej si na ně pozor, jsou sváteční. Ne, abys je nosila pořád a někde ztratila. Jenže Sally byla parádnice a tak maminku neposlechla. Co mi teď řekne maminka, když se vrátím bez své krásné žluté rukavičky? Chudák Sally, rukavička byla pryč, na dobro pryč. Tak obešla všechny domy, až přišla k tomu poslednímu. Stál sám mezi stromy na vysokém kopci. Byl veliký, bílý a v tom velkém bílém domě bydlel malý, černý čaroděj. Copak, holčičko, co bys ráda? Svou krásnou žlutou rukavičku, neviděl jste ji? Viděl a taky ti ji dám. Ale jen když mamince řekneš pravdu, že jsi ji ztratila a že jsem ti ji našel. Jinak si přijdu o půlnoci pro tebe. Slibuješ? Slibuju, řekla Sally a běžela domů. Sally, kde pak jsi byla tak dlouho? Zeptala se maminka. Hrála jsem si s děvčaty. A co rukavice, neztratila si je? Ale kde, maminko, tady jsou. A obě, zalhala Sally. Sotva si lehla, vzpomněla si na malého černého čaroděje a dostala strach. Půlnoci brzl v domě schod a ozval se tichý, tichounký hlas. Sally, už jdu, už jsem na prvním schodě. Za chvilku na to brzl v domě další schod a ten hlas se ozval znovu, ale blíž. Sally, už jdu, už jsem na šestém schodě. Nakonec brzl sám práh u dveří a ten hlas se ozval po třetí a docela blízoučko. Sally, už jsem tady. Už tě má. Najednou byla úplně sama v cizím pokoji. Kolem dokola byla jenom tma. Sally bylo do pláče. Kdyby byla na nebi aspoň jediná hvězdička. Hvězdička? Povídá malý černý čaroděj. Umím vykouzlit domy, stromy, květiny, ale vykouzlit hvězdičky, to jsem se ještě nenaučil. Leda bys mi pomohla ty. Ale vždyť to jsou samá žlutá klubička a k tomu háček. Co kdybych z nich uháčkovala pár hvězdiček? Sally uháčkovala všechny hvězdičky a tak rychle, že je malý černý čaroděj nestačil nosit na oblohu. A z posledního klubička mamince uháčkovala žluté rukavičky. Malý černý čaroděj byl spokojen. Sally,
S těmi hvězdičkami se mi udělala moc velkou radost. A s těmi krásnými žlutými rukavicemi pro maminku ještě větší. Za to tě hned odnesu domů do tvé postýlky. Sally, nezapomeň dát ráno mamince ty krásné žluté rukavice. Nezapomenu, slíbila Sally a už spala. Ráno se maminka nestačila divit. To jsou ale krásné rukavice. A opravdu si je dělala ty sama? Ano, já sama. Pro tebe. Maminka měla ze své Sally velkou radost. A co malý černý čaroděj? Ten se radoval nejvíc. Pokaždé to se ztracenou žlutou rukavicí tak dobře nedopadne. No řekněte sami. Thank you.